Ahoj všichni, vítám vás u dnešního videa. Společně se podíváme na recenzi z těch kraťasů OTS od společnosti Helicontex. Jdeme na to. Ještě vás tady vítám, moje jméno je Lukáš a dneska se teda společně podíváme na tyhle kraťasy od společnosti Helicontex. Nosím je zhruba 2 roky, chtěl jsem na ně udělat recenzi už po minulém létu, ale to vlastně bylo někde září a proč budu dělat recenzi na kraťasy, když je září a už je nejspíš nikdo jen tak na sebe brát nebude. Takže vlastně teď už zase chviličku nosím, protože už na to počasí a my se podíváme teda, co je na ní vlastně tak dobrýho a co bych tady chtěl vyzdvihnout a co mi naopak vadí. Pochopitelně kraťasy jsem si koupil z vlastní vůle, nikdo mě do toho nenavez a používám je, mám 3, 4, teď jsem si kupoval nový, protože jsem zhubnul a samozřejmě už to nedali, ačkoliv zvládnou relativně dost velký výkyvy v tom pase, k tomu se za chvíličku dostaneme, ale už mám vlastně nový, takže nosím tyhle hnědý, což je matte brown, pak nosím zelený, taiga green a černý. Pojďme začít nějakým představením. Cenovka těch kraťas je 1290 korun, celkem 7 velikostí S až 4XL a 8 barev v základní barvě, jako je právě tato třeba matte brown, nebo je tam černá šedá, a jsou tam i kombinace třeba, myslím, že to je šedivá a červená, takže se na to určitě podívejte. Za mě v okamžiku, kdy chci si být jistý, že značka to nějakým modelem myslí vážně, tak se podívám, jak dlouho ho nabízí, což tady je to opravdu už několik let, a pochopitelně, jak moc je to variabilní model, takže kolik má barev a v kolika je velikostech. Ten 7 velikostí 8 barev, myslím si, že si to nemusíme dál obhajovat. Co je tedy hlavní a co je tady důležitý, je materiál. 93% nylon, 7% elastan v gramáži 120 gramů na metr čtverečný, což je velice lehký materiál. Ale co je velice na něm dobrý, tak právě kombinace nylonu a elastanu je 100% elastická. Takže v okamžiku, když vy někam jdete, někam funíte, tak to s váma krásně hýbe a je to neuvěřitelně prodyšný, což si myslím, že je asi ten největší benefit z těch kraťasů, ale k tomu se určitě ještě dostaneme. Zároveň má teflonovou povrchovou úpravu, takže v okamžiku, kdy na to bude nějakým způsobem pršet nebo něco takového, nebo se do toho bude chtít dostávat nějaký bordel, tak se do toho jen tak nedostane a zároveň ta voda na tom tvoří takové perličky a ty si jíždějí dolů. Pochopitelně to namokne, zmokne, navlhne, ale trošku díl to trvá, než kdyby to byla třeba standardní bavlna, což si myslím, že je super. 50 mm oka, minule někdo říkal, že jsem to tady nezmínil, takže 50 mm oka a samozřejmě YKK zip a spousta kapes zapínání pak pomocí toho systému s tím suchým zipem. U toho systému s tím suchým zipem bych asi začal hnedka na začátku, protože to je věc, kterou často lidi odsuzují. Podívají se na ty kraťasy, řeknou si, ale jako ten suchý zip, ale to začne za chvilku odcházet, jo? Nemyslí si, že to bude trvat díl než 2 měsíce, ty to stále budeš využívat. Hele, mám je 2 roky a ten sucháč skvěle funguje. Jasně, kraťasy nosím jenom v létě, ale úplně stejný sucháč, úplně stejný systém je i u těch Outbacků, který nosím, u těch hybridů, a tam to nosím fakt pořád. Jaro, léto, podzim, zima, pořád, neustále a furt to drží krásně, takže s tím není vůbec žádný problém. Rozhodl jsem se, že tady budu hodnotit celkem 4 kategorie. Pohodlí, odolnost, praktičnost a využitelnost. Každý kategorii dám potom 1 až 10 bodů, kdy 10 bodů je samozřejmě nejvíc, takže jenom abyste věděli. Pohodlí, první a za mě nejdůležitější kategorie. Především díky tomu, že ten pas je elastický a i díky tomu, že ten materiál sám za sebe je 4-way stretch, takže elastický ve všech 4 směrech, je to naprosto bez problému. Já si ještě tady můžu nastavit vlastně, že jsem třeba trošku přibral, takže se to maličko takhle otevřu a získám 4 cm na obvodu, anebo naopak. Už dlouho jsem dehydratovaný, nejcem, stáhnu si to a zase o nějakých 4 cm si to zase stáhnu k sobě. Takže tady máme ještě takovouhle variabilitu, která je za mě hrozně důležitá. Ale to, co je fakt jako nejdůležitější, je ta svoboda toho pohybu, protože vy v okamžiku, kdy si je na sebe nasadíte, tak zjistíte, že jsou jako opravdu vzdušný, což je další věc, kterou budeme řešit. Ale oni jsou hrozně pohodlní, takže fakt vy v nich můžete si klekat, stoupat, skákat, běhat, plazit se v nich a ty kraťasy vás vůbec, ale vůbec nebudou ničím omezovat. Zároveň díky tomu, že to je 120 gramů na metr čtverečný, tak je ten materiál opravdu tenký a opravdu prodyšný.
A když už potom někdy dupete do nějakého kopce, jdete po rovině nebo zkrátka překonáváte třeba nějaký velký převýšení, tak se vám může stát, že i v těch kraťasech se budete potit, ale v těchto letech nikdy. A pokud snad jsem se v nich trošku zapotil, tak tím, že jsou dělaný z tohohle materiálu, tak jsou opravdu velice rychle suchý, velice rychle to tu vlhkost vyvětrá a je to naprosto parádní. Zároveň, když se potom podíváte, vnitřky kapes jsou udělaný ze síťoviny, což je důležitý, jelikož v okamžiku, kdy vy pak někde jdete, tak právě tudy vám bude cirkulovat, to otočím ještě, abyste viděli, právě tudy vám bude cirkulovat ten vzduch a vy všechny 4 kapsy, které tam máte, ty vrchní, tak i ta stehení jsou všechny ze síťoviny. Takže u žádný z nich se nemůžeme bavit, že tam je dvojitý materiál a že to bude špatně prodyšný, ale opravdu všechny jsou díky tomuhle velice prodyšný. Pokud se ještě chceme podívat na kapsy rychle, než se vrhneme dál, abyste viděli, ačkoliv nahoře fíčku vám nechám určitě představení toho produktu, tak tady máme 2 hlavní přední kapsy, pak tady máme zadní kapsu, třeba na peněženku, máme tady jednu takovouhle pomocnou, kde já třeba tady konkrétně potom nosím nůž, aby mi nepřekážel u telefonu vepředu. A pak tady máme stehenní kapsu, kde jedna je taková ta klasická cargo kapsa a druhá je potom třeba na árkový zásobník, samozřejmě může být, anebo pochopitelně telefon, nebo jakýkoliv takovýhle další věci vy vlastně budete chtít. Další věcí, kterou tady budeme hodnotit, tak je odolnost, protože samozřejmě takovýhle materiál, když se na něj podíváte, tak si můžete říct, že to je fakt jako tenký a tím, jak je to elastický, tak já to někde zadřu. To asi nechci, radši si koupím standardní plátno. Tyhle kraťasy se mnou prošly Rakousko, prošly se mnou velkou část České republiky, mimo cesty, žádný pěkný upravený cesty, ale fakt jako mimo cesty. Nikdy se mi nestalo, že by se někde zadrhly, že by se roztrhly nebo něco podobného. A to jsem jim fakt dával zabrat. Samozřejmě nedokázal jsem nikdy nasimulovat všechny situace. Věřím, že za nějaké situace to určitě někde se zaškubne nebo něco takového, ale za mě se to nestalo a to na nich opravdu cením. Čeho jsem se potom bál je, že například v téhle části, kde vlastně nosím nůž, takže ten materiál se bude opotřebovávat. Důležité je tady zase si říct, že jsou to kraťasy. Jsou to kalhoty, které nosím celý rok, takže nedostali tolik zabrat, jako třeba ty Outbacky. Ale i tak tady zkrátka nikde nic není a já na ně nemůžu říct nic špatného. Máme tady vlastně vystužený kolena, tam je dvojitá látka, to je vlastně jediný prostor, kde najdeme dvojitou látku. Díky tomu vy si kleknete a nemusíte se zase bát, že by vám něco prošlo nebo že by to bylo nepříjemný. Zkrátka funguje to parádně. Zároveň vždycky já mám pocit a problém s tím, že se mi to rozdrbe mezi nohama. V tomto případě vůbec ne. Jak je vidět, zase mám na ní odtahaných, odchozených asi nejvíc na téhle variantě a mezi nohama není ani známka toho, že by to začalo víc prosvítat, anebo že by se to někde trhalo. Jo? Takže v těch okolnostech zase naprosto bez problémů. Další možnost nebo další věc, kterou tady budu hodnotit, je praktičnost. Praktičnost to je něco, co bude dost subjektivní a já bych to tady chtěl trošičku generalizovat a říct vlastně, co to pro mě znamená. Já jsem zvyklý sebou nosit 1 až 2 nože, nosit sebou palnou zbraň, nosit sebou klíče od baráku, klíče od auta, náhradní zásobník, svítilnu, peněženku, zkrátka spoustu věcí. No a praktičnost pro mě znamená, že já to mám tady všude kam dát. Takže jedna kapsa, druhá kapsa, zároveň dobře stavěný opaskový poutka, zároveň i ta elasticita, všechno to dohromady způsobuje to, že já jsem schopný na sebe všechno nacpat a že toho může být fakt hodně. A za prvý to na ně není úplně tolik vidět, což je samozřejmě důležitý, a za druhý se necítím, že by to bylo špatně, protože vy tady vlastně máte i víc těch opaskových poutek. Vy tady máte 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Standardně mývají kalhoty třeba 5. To znamená, že vy vlastně tady máte velký mezery vzadu. Potom v praxi vy jdete, máte těžký opasek, protože tam máte spoustu věcí, ten opasek zůstává na místě, ale ty kraťasy cestují dolů, takže se propadají a vy si vlastně začnete vodírat tady ty bůčky, nebo abych si někoho nedotknul, tak ty svaly a tu kůži a všechno to, co máte tady vzadu, a není to vůbec příjemný. A tady díky tomu, že tady máme vlastně tolik z těch poutek, z těch průvleků, tak to není vůbec žádný problém, což je samozřejmě super. Další věc v té praktičnosti je potom třeba i ta kapsa. Ona vlastně slouží na to, abyste tam dali telefon, ale vejde se tam úplně v pohodě i árkový zásobník. Takže já vlastně jenom tohle prostečím takhle dovnitř a mám to stále otevřený. Takže i na běhání na střelnici úplně bez problému tam můžu nacpat to, co potřebuju, a můžu to takhle používat. V praktičnosti patří za mě i mobilita těch kalhot, nebo mobilita, zkrátka fakt, jestli já je přeperu
a kdy budou suchý, kdy si je zase můžu vzít na sebe. Já mám teda 2, 3, ale i tak chci si vzít tyhle, chci si je vyprat, přes noc je nechat někde a být si jistý, že budou suchý. To tady vůbec není žádný problém. Ty kalhoty nezadržují vodu, krásně to z toho vykapává a opravdu velice rychle to schne. Samozřejmě potom máte různé části, jako je tenhle ten zip, kde to rádo drží vodu, nebo třeba i ta zdvojená látka tady dole, to taky jakoby se toho tam vyjde samozřejmě víc té vody, ale i tak jsou opravdu za pár hodin suchý. Mně se stalo, že jsem přišel na horách, přišel jsem na byt nebo na pokoj, sundal jsem je ze sebe, rychle jsem je přemáchnul jenom, protože nemám rád, když zkrátka je v nich nějaký bordel nebo pot nebo cokoliv takového. Hodil jsem je, druhý den jsem si je bral na sebe a šel jsem úplně bez problémů, žádný stres, to zvládne naprosto parádně. No a poslední částí tohle z toho videa je využitelnost. Co si představit pod pojmem využitelnost? Já osobně jsem člověk, který ty kraťasy nosí všude. Nosí je ven, nosí je do práce, nosí je do přírody, nosí je na střelnici, nosí je na oslavy, což se nemusí nikomu líbit občas, ale nosí je i na oslavy. Takže za mě ta využitelnost z těch kalhot, z těch kraťasů je téměř 100%. Jo? Za chvíličku si řekneme ty body, které jsem tady nám k tomu dal. Co jsem tady neřekl, teďka mám nějakých 185 cm, asi 96 kg a nosím LK. Tam jsou 2XL, což byla chyba. Proč? Dostáváme se k věcem, které se mi na těch kraťasech nelíbějí. Samozřejmě byl to pro mě problém, protože já jsem hodně člověk, který je hnedka z toho nadšený a říká si, nový kraťasy, super, líbí se mi, seděj mi, nic na nich nechci hledat. Ale vím, že v těch videích to musí zaznít, takže jsem si opravdu vytipoval pár věcí, které si myslím, že by mohly být udělané jinak a pár věcí, které mi třeba řekli známí, že jim to úplně nevadí nebo nevyhovuje. První z toho je nahoře ten suchý zip. Ten jsme si tady řekli, už jsme si zmínili, v čem vlastně já vidím jeho velký potenciál, ale vy v okamžiku, když ho třeba špatně zapnete a zůstane vám tahle ostrá hrana, máte nějaký pěkný funkční tričko, zamotá se vám do toho nebo se vám to přilepí, tak si ho můžete začít ničit, může se začít cuckovat, můžete si tam vytáhnout nějaký vlákna a to samozřejmě není nic příjemného. Takže tady je potřeba myslet na to, že buď to přesto mám pásek a nemusím to víceméně řešit a ono se vám to může stát vlastně i zevnitř, a to je taky potřeba dávat pozor, anebo to zkrátka musím zapínat tak, jak to má být zaplý, anebo s tím musím počítat a udělat nějaký kroky proti tomu. Můžu si třeba tam to tričko zastrčit dovnitř nebo tak. Zkrátka není to úplně za mě až tak velký problém. Co ale může být matoucí, je velikost těch kraťasů, protože ono prakticky, já si koupím tady, bych nekecel, jo, no se radši na to podívám, já si koupím tyhle kraťasy, což jsou teda 2XL a mám na sobě, mám teda nějakých 110 kg, něco takového, já si je koupím, jsou mi úplně akorát a řeknu si, jo, super kauf, bo dobrý to bylo. A oni vlastně začnou maličko povolovat. Oni nepovolují do nekonečna, ale první 2, 3, 4 nošení, první 2, 3 vyprání, oni si trošku povolej. A to samozřejmě může být problém, protože v okamžiku, kdy vy si koupíte něco, co vám je úplně akorát a trošku vám to odstává a říkáte si, jo, je dobrý mít od pasu třeba 4-5 čísel, tak ono potom nošení a ono potom používání a potom praní můžou ty kalhoty nabít třeba, řekl bych, až půl čísla, což samozřejmě není nic příjemného, protože najednou máte kraťasy, které jsou vám velký, takže co s nima? Je potřeba myslet na to, že v okamžiku, kdy jsou vám ty kraťasy akorát, se v nich cítíte, ale radši byste si vzali větší variantu, tak zůstat u té, kterou jste měli poprvé v ruce, protože ona opravdu si sedne, ono se to trošku vytvaruje, trošku to povolí celý ten materiál, zvykne si na to nošení, samozřejmě i tím teplem, chladem a tak dál a on se trošku vytáhne. To je potřeba fakt na to myslet, protože jinak budete naštvaný a není to nic příjemného. Jo? Já jsem teďka kupoval LK na 185 cm, 95 kg jsem si koupil LK, což není úplně Lková velikost, měl bych mít spíš jako XL, ale já jsem si koupil LK, protože přesně vím, že ty kalhoty se potřídějí, že trošku povolej. A je to tak, jo. Teďka mám na sobě ty zelený, nevím, jestli uvidíte, na sobě zelený, jsou to LK. První 2-3 kroky v nich jsou takový trošku, jako že se cítíte maličko, jako kdybyste měli neopren na sobě, abych byl slušný, ale opravdu po té hodince, po těch 2, 3, 4 nošení je to úplně v pohodě. Takže na to určitě myslete. Nemyslím si, že to je něco, co by tady Helikon měl měnit, ale určitě si myslím, že je potřeba na to myslet v okamžiku, kdy si je budete chtít kupovat. Poslední věc, která není úplně z mojí hlavy a s kterou jsem tady neměl problém, jelikož tady samozřejmě ten spodek celý je velice dobře řešený, je fakt, že někteří lidé mají problém s tím, že tím, jak jsou tyhle švy relativně velký, takže když jdou, tak se jim to otírá o stehna a maličko jim to irituje ty stehna. Ono maličko vám to bude iritovat ty vnitřní stehna, ale v okamžiku, kdy to maličko je 20 km a je fakt vedro, vy se potíte, tak to není nic moc. Takže je potřeba myslet na to, že takhle.
Já na jakoukoliv turistiku si beru ty spodní prádlo s tou delší nohavicí, protože zkrátka to tak je a protože mi to vyhovuje. Nikdy bych si nevzal slipy nebo něco takového, protože mi to nevyhovuje. Takže u mě ten problém nenastal, ale slyšel jsem 2 lidi, kteří mi řekli, že právě jakoby tady tyhle ty švy, že jsou takový, oni nejsou ostrý, oni jsou příjemný, měkký, a když se vám tam třou 20 000 kroků, tak to samozřejmě není nic moc. Takže to je jedna z věcí, třeba na kterou je potřeba myslet a kterou bychom si tady mohli takhle zmínit. Jinak za mě čekal jsem třeba, že ten materiál bude křehčí, že bude víc náchylný na nějaký prodření, není. Čekal jsem, že tady se mi to od toho nože začne prodírat, nezačalo. Takže opravdu tyhle kraťasy splnil moje očekávání a tím už se dostáváme za mě i k tomu hodnocení. Měli jsme tady teda 4 kategorie. Poprvé jsme si řekli něco o pohodlnosti, pohodlí 10 z 10. Vůbec nemám problém, dám tady dát 10 z 10. Druhá varianta, co jsme tady povídali, tak byla odolnost, tady dávám 9 z 10, protože přece jenom ten materiál není úplně ripstopový nebo něco takového, takže tady by mohlo k něčemu dojít, i když u mě k ničemu nedošlo. Potom tady máme praktičnost dávám 9 z 10 a co se týče využitelnosti, tak dávám 8 z 10. Je to kvůli tomu, že, jak bych to řekl, zkrátka ne každý to třeba bude chtít nosit na nějaký rodinný party a něco takového. Když já jsem jiný, já bych tomu dal klidně 10 z 10, i tak se to nehodí na třeba ples nebo něco podobného. Takže když si to sečteme, potrhneme, tak tady máme kompletně potom 90% úspěšnosti z těch kraťasů. Ještě to budu dělat tak, že když tam budou velký mínusy, jakože značný, patrný mínusy, třeba z toho bude koukat kilometr šňůrek nebo nití, tak budu odečítat nějaký body, ale tady v tomto případě nemá smysl, protože i v těch záporech to bylo hořko těžko vymyšlitelný, takže tady 9 z 10, 90% hodnocení za mě jako uživatele. No a přátelé, to bude za mě asi všechno. Rozfoukalo se nám tady, takže je potřeba přestat, jelikož za chviličku už byste neslyšeli moje slova. Já se s váma loučím, děkuji moc za vaši pozornost. Tohle to byly kraťasy OTS od společnosti Helicontext na kanále Top Army Shopu. Moje jméno je Lukáš a já se na vás těším někdy příště u dalšího videa. Ahoj.